na někoho jiného a ty prokličkuješ a můžeš hodit torpéda nebo něco. Tak půjdem, beru malou a jedu na Ačko třeba. Já jedu taky na Ačko. Beru asi tu nasty, teda když už mám. Mám nasty taky, ano. A beru na Ačko, vole, a já jsem na Ale Pájo, teď jedeme za sebe. Já vidím Mavonka. A akorát tady mám prostě zrovna ostrov, vole. Kurva, kdo zase neumí řídit, vole. A to kdyby si se ještě jako poštaloval grafiku, tak některé věci si zvýrazní, víš, třeba tu vodu si zapni, zkus to, to za stolik podle mě nežere. To až potom. A budeš mít z toho hnedka ničí zážitek, jo? Tak... Tamhle to byla vlna, vole, nebo? Nebo? Ale to vpravo, mám? Víš, to vpravo, tam lhá. Vpravo od nás, no, to je nepřítel, vole. Aha. No, se neboj, to je jenom nepřítel. Ty vole, zabíjíš, že mi jde, a jde. Ty vole, už na druhé straně, já už to chápu. Pojď do bodu. Kurva, hajzle! Jedu, jedu. Na body budou body. Jsem v bodě. A to mám v základu, koukám, je. No já tu nasty taky, vole. Zastavuju, plnej... Výborně. No, a hned máme vodíky. Hele, tamhle nějaká je... Au! Vidím. A Pájo, nevím, jestli těch vzdálenostem a zaměřuj to, jakoby kam myšky dopadá, tak zvedni nahoru myš nebo dolů, jo? Je to líp. Ale na to je specialista Ray, tomu tohle... Který. Jau. Dobrá, jedu na C-čko. Kde seš, jo, ty seš tady Rami. Já jedu už na C-čko, tady je přítel. Vidím. Hoří, hořím, je mrtvý. Já spodobám. Vničení, dobrý, fajn. Bomba. Ale proti nám ještě něco. No. Tamhle. Dobrý, je po něm. Tak. Garíč, garíč. Hovno, dáme je. Hele, já asi skořím, bo. Je to bude ohoření upravovat 40 sekund. To nedám. Bouk. Já nemám taky ještě na nás ty hoření. Ne, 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 já mám hoření, ale stejně ho... To je dobrý, půj. Hehehe. Tak to budou fous, bo. Assist mám. Zčernali muničáky na pravý straně. Ale, jo. To je to A. Jakoby to bohýnko loďky, lodní. Kdo? Dlouhý A, dole v zátku. Když se podíváš. Nemám. Nemám. Já tam mám G. Nebo respektive. Plus E záčkem Š. No. Munice. No. G. Dlouhý I. Jo. To se podívej do nastavení. Kurva, kde je? Za náma. Ty vole, nevidím. Pěkně, jak nic. Zaměřuju, nevidím nic. Já mám za ostrovem teďka. Byl na naší... Páju vidím. Higince nevidím. Byl, jestli vidíš mě... Jestli vidím, stále, jseš vedle mě. Tak jo, tak byl tamhle tím směrem. To jsi mi toho řekl, ty vole. Aha, to střílím právě jako. Počkej, teď se mi to zaměřilo někde. Kurva, co se mi kde zaměřuje? Au! Tamhle. A Pájo, dá se střílet i z venkovního pohledu docela solidně, jo? Ty vole. Normálně si zatočíš. Pravice, je po něm. Přiblížení. Jo. A můžeš to odhadnout, jo? Možná to je občas lepší, jak... Jo. Na těch malých jak přes velitele. Když si dáš zaměřovat přes čit nebo přes Včko, podle toho jak ho máš, tak potom pravým tlačítkem myši
si to přiblížíš. No, pravým tlačítkem ještě dělám úplně hovno. No, musí... To je divný. Zmáčni si zaměřovač, co máš, shift? Jo. No, tak když si ho dáš, tak zkus pravý tlačítko myši zmačknout. No, a nic se neděje. A, tak to máš, tak to nemáš nastavený. Aha, no tak to bude ten důvod, protože nejsem schopný nic trefit, vole. Ale ne. Prý ne, to je, důvod je to, že jsi žlou. Pájo, my to hrajeme už 2 roky s Ramim. Tak už prostě máme něco naučenýho. Ty to jedeš první den, takže... Takže prostě je to o něčem, je to úplně o něčem jiným, rozumíš? Pěkný očička a mrkni se na ten bok, jak má rozstřelený ten plek vedle sebe, ten chlapík, jak tam sedí v půl metru. Ten tvůj. Jo, zprava. I zleva. Takový hezký detaily. Tak já nevím, já budu... No, oni nějak cítí, přátelé. Jo. Jedu jít na spawn. O, jedeme to. Co to znamená? Ale přímo proti mě. Já nevím, kde seš. Aha, vy jste na druhé straně, než jsem já. Ale proč máš za sebou ty modlý tečky, Rami? To jsou torpéda spojenecký. Ty vole, nebo mě dál. Ty vole, fakt že jo. No vidíš. On byl vyjetej na šutru, se moc nehejbal, víš? Právě no. Jako... Ale to je dobrý, máš ho. Tak, bych... Kurva, teď jsem něco zaměřil, nevím kde. Opravy, nebo něco takovýho. Opravy, až je vyskoumáš. Až je vyskoumáš, panáčku. Ale už jedu, 13, 12, 11, 10. A ještě jedu to dlouhý a já jsem ho zmáčknul, protože jsem nevěděl, co to je. Ty vole, cíl zaměřen a nevím kde. Do prdele. Vidím Lavona, nevidím Ramiho. Tamhle vzadu Hauši. Já tě vidím, Pájo, jsem vedle tebe. Já jsem se musel znova narodit, pak jsem se zhér. To nevadí, easy. Mám 2000 bodíků a bouchané, jak jsem rád. Pájo, nazdar. Tady je ta výhoda, že tě nemůžu trefit. Jako co, cečko jo? Ty vole, ajzlové. Točím se zpátky na cečko. A fakt si, Pájo, klidně prohlídni ty pobřeží, skály, to jako nemá chybu, jako jo. Aspoň to velikostně odpovídá, ne, jako ve vlhu. Jdeš okolo města a ty řeči jako město, jo. Jak tam kouříš, mej? Je po něm. Asi. Dva pavore. Jo. Na to napsal teda, jo? Další. Jo. Brzdím, abych nevěděl z kepu. To kepneš jako konec hry. Jo. Jo. No vidíš. Mavonek je ďábel. Har. Onem, bodíky, šup. Klidně střílej, Pájo, to už je jedno. Trénuj na mě, jsem vedle tebe, střílej. No já jako se snažím, ale já tam... Já vás vidím. Proč nestřílíš? Střílim. No já nevím teď zrovna. Proč mi to nestřílí? Je to nejlepší skupina.
Pájo, jsi nejlepší skupina. Cože? Ještě jednou. Nejlepší skupina jsi. No vidíš. Dostal jsi betály. Se podívej. Na výzkum. Zjištění v týmu 9. To nevadí, jsi nejlepší skupina. Já jsem druhej. 4 kousky mám. Tady je statistiky hráčů. No a podívej se na odměny. Potvrdit zničení, zachránce lodi 4x, dvojitý úder, nejlepší skupina, série obsazení základny, RR. To mám jako vyřazenou tu věž, nebo to, jak se to kolečko místo zeleného udělá červeným a pomalu se posunuje jakože že zelená. A nevím, jestli jste si tam všimli. Jo, to nabíjím, aha. Tobě díky posádce to trvá podstatně díl. A jsme v noci, pánové. Paráda. Jenomže já se potřebuji otočit dolů, vole. A mě tady blokuje nějaká... Ty vole, oni neumějí zase to, ty vole. Kámo, sorry, vole. Obsaďte a udržte oblasti. No, já chtěl na Bčko, no. Jo, já jsem se taky objevil tady u Ramiho. Jdem u něj. No jo, ty vole, už zaměřuju a přibližuju, dobrý. Vy? Je, ty vole, skála, ty vole. No, kdo jí sem dál, viď, vole. Ve tmě, ty vole, kdo to má vidět, ty vole. No. Ukaž, tak už jsem červeně. Ne. Kurva, kurva, kluci. Já odtaď neodjedu, tady mě každý blokuje, vole. Jeďte do prdele, odejďte. Ale mám od toho pořádá grupáč. No, mám tady grupen sex, vole. No já chci na to Bčko, viď, a tady... Ale jak to přiluje? Jo, a smáčku si pájou Gčko. No. A máš ten zaměřováč? Jo, mám. Jo, vidíš. To je na noční boj. No, že jakoby, že jo, vidíš, nebo jako používám občas, ale... Jo, kamže to jedem? Na B. Do A. Já jedu na Bčko. Dobře. A kud se snažím teda. Ježiš, to jsou zase, vole, tady spoluhráči, vole. Pájo, vole, neblbni, vole. No já. Ale když budeme střílet... Je, aha, já mačkám D. No. Co to je? No nic, vole, jsem skočil do chatu. Píše do chatu, vole. Aha, teďkon i ramy, vole. Enter. Jakou lodí? Jo. Pájo, pojď rychle do bodu. Ramis. To je parta. Jseš už v tom bodě? Jo. Ráda. A jdem na ně. Jdu do Bčka. Nepřítel před námi. Pájo, pojď do něj. Vypadá, kdyby střelil z nějaký ty vole pušky, ty vole. To je kuška v podstatě. On tady je nemáka. Ale a kolečkem si stahuješ ten náměr, jo? Tak se zbraní občas. Mě trefil hajzl, ty vole. Ty vole, ten dá. Za mě dolá hajzl. Dej mu pájo. Nerozdechám asi. Já ho ani neprostřeluji. A umři, debile! Pěkně mám. Aspoň někdo. Já tady zepnu. Já! Kepuju, brzdím. Abych nevyjel z kepu. A už jsem vyjel. Pěkně, pájo. Tam kurva! Normálně ty věže, jo, funguje to, zabiješ mu v
posádku a on pak kolinkuje. Já jsem z toho kepu vyjel do prdele. Souvám. Já jsem nemohl přepnout vůbec na ty torpéda, ty vole. Kvečko. Jo, no ty vole, já furt mačkám Y, ty vole. Hehehehe. A já že to nejde, ty vole. Tak nepa ty. Kurva! A já si nechalaj, ty vole. Jsem mrtvej, do prdele, já to nestojím u to Bčko. No dobrý, nevadí. Takže co máme dál? Bčko je naše. Takže... Cčko. A tak já jedu sundat Ramio a on zmizí. Ramio. Ale já beru Higgince jako zálohu a jedu za váma. A já uháním na Cčko ze zvora. Pájo, otoč to a pojď sám na Cčko. No já to mám v plánu, akorát jsem chtěl bobit ten ostrov tudy, ale... Jak chceš, dobře. Jo, za mnou funí Ramy, dobrý. Ale máme tady loď, jo, malou. Vidím. Akorát nevidím, kudy jede, jo, zásah dobrý. Hlavně na to. Zatím vědět, že to nebezpečí, dává. Ale oni nám berou. Dobře, já se jist, výborně. Ty vole, tohle to je dobrý tým. Bolo. Jo, beru na máčku, no. Tak pájo, ho ochráň. Koukej. To jde. Já tady především kosím stromky, to sledu. To je roztomilé. Já tady musím projet mezi těma šutrama. Ale není špatný, jo, dobrý. Ten stroj, ten no. A tam mám ty apity, vozím. Zásah. A já jsem asi umřel, ale docela jako jsem... Jo, umřel, dal tě Higgins. Ale já jsem mu docela naložil. To je dobře, to je dobře, to je dobře. Hele. Hele, my jedeme. Nebo pár metrů před náma. Kurva, kde? Jo, vidím. Tohle dobrý, a mám dole. Dobrý dlouho. A tam jsem zahulitoval. Dostal. Kurva! On zajel za ostrov. Tyva. Au, za mnou. Tam jsem cíkal. Za mnou je něco. A jedu, ale mám poslední loď. Aha, už nemám ani Y, ani Y, ani A. Je po něm. Dobrý, asi. No, to je tím, že nemáš vyzkoumáno, víš na tom. Nemáš vyzkoumaný moduly, víš. Ale počkej, normálně jsem je tam měl jako v té první bitvě. Musíš se pak pojít do výzkumu, jestli si nezapomněl koupit, anebo nezapomněl dát výzkum. Jo. Jo a bachra to, jestli o tom nevíte, tak nebe mají udělaný podle Google. A odpovídá to, jo. Letadla. Letadla, vole, jak konečně vidím Mamuna. Ty vole, hajzle, vole. Já po něm beru, ale. Já po něm taky peru. A ale tam si takovou značení riskem trochu, ale už se to jde zhruba, jo. Ne. My směrem tam pustí, tak si máš pustisko a on ti ho to jakoby naznačí. A dal jsem ho, vole. Ha. Sejmul jsem to letadlo. A on to je starý válek? Jo. Dobrý, opraveno všechno, jedeme dál.
Já jsem zjistil, že je lepší si dávat ty sekundáry. Ne na lodě a... lodě a letadla, ale jenom letadla. Protože většinou na ty lodě to nemá vůbec žádný efekt. A když se to zaměří na ty letadla, tak je to potom bomba, vole. No. Fighter ode mě dostal, ale uletěl mám jako na dvostrově, no. No jasný. Něco tady někde střílí vedle mě. Tamhle. Za ostrovem. No, to já vím. Ponton. Hele, spadli. Aircraft. Kurva, kde mi to zaměřuje? Nevidím. Mačkej X-ko. Pravo. Mačkám X-ko, ale nevidím, ty vole. Okay. Jako cvaká mi to, ale nevidím. Jo, vidím. Vidím. Jo. Jo. Jo, on je na ne, pak tam byl. A, jsem mrtvej. Tady do prdele. Leichter mě vypnul, ano. Kde? Zaměřu na torpy. Pájo, dej si torpy. A tož ho. No. Podhotě, já to mám. Jo, a zdrhni. Beru si letadlo. Jsem hodil torpédo. No, on nás vypnul. Tak. Já jsem torpédo sem hodil, a jeho, ale nevidím ho. Je, no. Už zase píšu, ty vole. Ale když jsem nezmáčk enter, ty vole. Tak teď můžu dát návrat na základ. Nebo koukat, no. Mně se na to pěkně kouká, tady to je. Kurva, kde je ta plošina pojebaná, vole? Tady letadlu. Myslím, že po tobě střílí docela obstojící. No. To vypadá pěkně, ale... Au! Do prdele! Tak přímo na jedný malou kůl. Ne, už teda jedu. Kurva fix. A jich letadla někde vidíte někdo? Já. Ne. Tak ještě Elko. Tu mě jdou už nějaký sekundáry, 100 lajků nechci. Jo, tady dole nám berou Bčko, ty vole. Jo, ty vole. Ale kde je ten hajzl? Kouři. Trefně něco, co je v ko... Ty vole. To tebe je pěkně jako. Pink. Haha. Mám dohráno. A teď se tam blbě, jak to, že mě, když mě zabijou v lodi, nepřehodí na letadlo jako vás? Body. Musí mít body. Aha. Pravo nahoře máš body na sození. Mám. A když máš i třeba na letadlo. Jo, aha. 480. Jasně. Bohužel kousek, no. Mhm. Ale jako, jak jsi viděl, mě to moc nepomohlo, jako. Já jsem se proletěl akorát tak, aby mě někdo ucelil. Je, jsem si schoval informační display, vole. To jsem si pomohl, ty vole. Jedu zadem na Bčku. Máš tu věc? Jak se ho vrátím zpátky? Co? Ten informační display. Já nevím. Teď nevím. Já to nikdy nevypínal. Jo, escape, hele. Jo. Ale je to pěkný, že by se mi líbí. Hele, jak lítá Artina od vzdálených kytarů. Jo, to jsem tam pustil já. No, ale jak to je vidět na nebi, jak to padá. Jo. Mavonek je má, ty vole, schovaný i v kokpitu, ty vole. Jo. Ty dva tam. O, ta splněná výpum není moc platná mezi náma, no. To je určitě neprůstřelný. Hele, nejtáhle like. Za tím ostrovem, mamonku.
s tebou, to je. Jo? Pata. To je to útorky, jo. A ještě jsem se středu přímo. No. Jo, a to je pachva. Ono to vlastně torpéda hází v podstatě jenom rovně do středu, vej. No. Jo. No musíš si to zaměřit, jak, potřebuješ. Je můj. Hele, jestli máš kouř, ať to kepneš. Nemám kouř. Tak se nevím, tak se udrž na živuku. A teď to je na tobě, když to kapneš, tak... Ale ta věc po mě střílela, už není, už ji nevidím zaměřovači. To je dobře. Je, oni berou Ačku, člověče, perfekt. A už po tebe něco lítá? Já to vidím. Ne, to si je potom Dauklesovi. Jo, a ten hoří. Vidíš ten Dauklese tamhle vzadu? Dostal klepec, vole. Vyknul a pád ho do vody. No. Assist. Ty vado, to je škoda, oni nám dokapují druhý bod. Počkej, já už mám kip. Já už jsem kipnul. Já vím, no. Já se nevíde. Ale pěkně, pěkně jsi to tam dal. On je daleko víc, no. A už jsem mrtvej. Dala mě plošina, vole. Proč to jí chytá zeleně a červeně? A už nemám bodíky. To je podle druhů nábojů, které jsou používány asi. Utrpěli jsme podrážku. Ještě ty malinký lodičky vůbec jdou na ránu, víš to? Jo, tak jsem třetí. Ne? No, vidíš. Ty vole, metálu jak na sránu. No hurá, konečně mám vlastně něco. Co jsem dostal? Já jsem úplně poslední, já jsem čtvrtý. Dvojitý úder pod půda, palba zachránce lodi, obsazení základem, mstitel, vyvažovač, zničení nejvíce strojů jednou úroveň BR vyšší a nejlepší skupina. Nice.